Takže ahoj, já vás tady vítám všechny u nového videa a dneska jsem se rozhodla, že bych vám mohla ukázat takové moje 3 oblíbené recepty, které jsou celkem zdravé a zvládne snad úplně každý, protože já ráda vařím rychle a nejradši ty recepty, které udělám tak do 10 minut a mám pokoj, takže tohle je můj styl vaření. Já vím, že někteří se budou chytat za hlavu, takže jestli jste úplně nějací gurmáni, tak se radši na tohle nedívejte. Ale jestli jako já máte rádi zdravé a rychlé recepty, tak se na tohle video dokoukejte až do konce. Tak a první recept, který budu dělat, je takové domácí pesto, kde budu potřebovat mražený špenát, olivový olej, cashew oříšky, bazalku a avokádo. Patří tam jedno celé, takže tady mám půlku a tady mám ještě jedno mražené. A takový lifehack, jako klidně můžete mít čerstvé suroviny, je to určitě lepší, ale nám se to rychle kazí, takže my pak všechno mrazíme a i avokádo. Jakože to asi nebude mít ani žádnou úplně strukturu to video, nebo já jako natočím úplně podle nějakých receptů, nebo to asi jakože fakt se budete chytat za hlavu, jo, ale vždycky všechno nahážu dohromady a takhle to nějak udělám. Tam přidám česnek. Avokádo. To si vezmu lžičku. A tam dám trošku ještě toho mraženého avokáda. Jednu lžičku olivového oleje. Dále tam dám špenát. Tak nějak od oka. Bazalku. A nakonec tam přidám ty cashew oříšky, které jsem namočila do vody a je to dobré tam mít aspoň půl hodiny předtím, než to dáte do té směsi. A dala jsem je tam i s tou vodou, aby to bylo takové tepotější. Možná tam ještě budu dolívat vodu, uvidím podle konzistence. A teď už jenom zapnu mixer. A ještě tam dám trošku citronové šťávy, aby to avokádo nezměnilo barvu. A nakonec ještě přidám sůl a pepř. Tak a já už tu mám tu finální směs. Vypadá to asi nějak takhle. Jako zatím to nevypadá úplně dobře, ale k tomu si budu dělat já tofu, protože jsem ho tam měla zbytek ještě a vezmu. Budu dělat kuřecí maso k tomu, protože on moc tofu nemusí. Tenhle recept je takové kombinovatelné, že vlastně můžete si dát jednak jak maso, tak tofu, tak třeba tempeh. Můžete si to udělat s nokama, s těstovinama. Nic jiného mě asi nenapadá. No, s nokama a těstovinama. A jde to vždycky takhle pozměnit, protože my si většinou vaříme na více dní, takže to můžeme aspoň trošku měnit. Druhý recept, který budu dělat, tak jsou lívance zdravé a na to používám jenom vlečky, asi jednu odměrku, já nevím, kolik to může mít, 30 gramů. A dám si to prvně do mixeru, aby z toho byla mouka. Jsem ten nejhorší člověk na předávání receptů, protože já si vážím jenom ovesné kaše, abych věděla plus minus, ale jinak všechno dávám tak od oka. Uděláme si teda z toho tu mouku. A
A já ráda kombinuju ty mouky k těm lívancům. Vždycky tam dávám třeba trošku ještě hladké špaldové, protože ty lívance jsou potom takové... hebké? Já nevím. Nadýchané, jo, nadýchané. To je správné slovo. Ale došlo mi, takže musím dát tady to celou zrnu. Dneska nějaká roztěkaná. No. Tak si vezmu půlku banánu a rozmáčkám ho. Další přísadu, kterou tam budu dávat, tak je protein. Aby to mělo víc bílkovin a ten protein je celkem sladký, takže to aj osladí. Je tam jakože dát jakou chcete příchuť. Je tam být čokoládový, vanilkový, nějaký cookie jsme taky měli. Všechno v tom je dobré. Ale já mám strašně ráda tady ten vanilkový od Body Labu. Zase si tam můžete dát, jaké chcete mléko. Já používám tady to Alpro. Já vím, že není úplně moc dobré složením, ale mi strašně chutná v kávě, takže... Ale nemusíte si tam dávat rostlinné mléko. Jestli pijete to normální, tak klidně si tam dejte to normální. To mléko už tam dávám podle konzistence toho zbytku, takže... Mně to musím nějak zamít. A nakonec tam dám ještě kapřicí prášek. Nevím, jestli to může být půlčičky třeba? Pardon. Tak a má to mít asi nějak takovou konzistenci. Prostě aby to nebylo úplně moc řídké a zase aby to nebylo úplně nějaké těsto. To můžete na čem chcete, ale já většinou nepoužívám nic. Mám na to dobrou pánvičku, takže to se ani není třeba. A většinou mi z toho vyjdou 4 takové menší lívance. A na vrch většinou už dávám jenom arašidové maslo a domácí marmeládu. Ještě to pak všechno posypu konopnými semínkami. A snídaně do práce mám hotovou. A poslední recept, který budu dělat, tak je takové čokoládové smoothie, do kterého budu používat mražené maliny, mražený banán, mražené avokádo, mražený špenát a kakao a javorový syrup. Aspoň dvě věci nejsou mražené. A zase prostě všechno smíchám dohromady. Avokádem je celkem zraní, když se to zamrozí. Tady jednu takovou větší lžičku. A toho javorového syrupu dám tak 2 větší lžičky. A ještě tam přidám vodu. Asi ještě trošku vody. Dobrý to. Tak to už by byl konec tady tohoto videa. Doufám, že se vám video líbilo. A doufám, že se vám i ty recepty líbily. Jestli nějaký zkusíte, tak mi dejte určitě vidět buď na Instagramu do zpráv, anebo tady na YouTube do komentářů. A berte to trošku s rezervou, jo? Já nejsem žádný šéf kuchař nebo tak. Protože jsem takový celkem like a
prostě každý rychlý recept je pro mě ten nejlepší. Berte jako nějaký gurmánský zážitek nebo tak. No, každopádně mi tyhle recepty chutnají a doufám, že budou chutnat i vám. Určitě je zkuste. A přemýšlím, že by to byla nějaká pravidelná série tady těchto videí. Já mám takových rychlo receptů celkem dost, takže si myslím, že by to šlo. No, takže já už se tady s váma rozloučím a mějte hezký den. A já se na vás zase budu těšit příště.